skladatel počasí, zrození bitevního pole, napsal James Mahu. Prolog. První věc, kterou si pamatuji, byla rychlost. Naprostá absolutní rychlost. Taková, která zmizí dříve, než je spatřena. Byl jsem plazmovou vlnou světla, zrozenou z hlubin solární atmosféry. Magnetický výron vržený ze sluneční korony. V době mého zrození jsem byl mořem záření. Neexistovalo žádné přirozené oko, které by mě mohlo vidět. Mé frekvence měly příliš vysokou energii. Byly příliš silné, než aby je bylo možno vidět. A ty mé části, které byly zjistitelné, byly pouze bezvýznamnými pramínky. Mé zrození vzešlo z vůle vzdáleného hvězdného systému. Jeho gamma záření zažehlo mou existenci ve slunečním pekle a mé rodiště mě potom jako šlech tekutého světla vyvrhlo do hluboké temnoty vesmíru, kam jsem putoval z místa mého divokého počátku. Byl jsem nabit 90 megaelektronvolty a částice, které tvořily mou existenci, byly nabité tak mocně, že jsem byl nejmocnější elektromagnetickou energií, která kdy měla dospět k té maličké modré planetě jménem Země. Temnota, která mě obklopovala, byla plná a vibrující ve svém bezbarvém stavu. Žádné světlo nikde nepronikalo, což uchovávalo mé vlastní. Byl jsem svazkem částic, vysoce nabitých, vzpurných a přitom neviditelných. Byl jsem kolektivem těchto částic a měl jsem inteligenci. Inteligenci, která mi byla dána něčím, co nemůžu popsat. Má inteligence nebyla tou, na jakou jsou lidé zvyklí. Žádná míra pro ni totiž neexistuje. Je neporovnatelná. Jediné slovo, které můžu použít pro popis zdroje mé inteligence, je mystérium. V skutku jsem mystériem. A věda nesnáší mou neproniknutelnou pravdu. Spěchal jsem rychlostí větší než polovina rychlosti světla a přiletěl jsem propast temnoty za pouhých 10 minut a 15 sekund. Začal jsem cítit nějaký odpor, když jsem se blížil k modré planetě. Od počátku mého zrození jsem věděl, že je to můj cíl. Byl jsem sborem protonů koncentrovaných v plazmové polévce, která byla organizována mystériem. Ano, to jsem byl já a nikdo mě neviděl přicházet. Jen mé placentální vyhoštění mohlo být vidět hrstkou astronomů, kteří byli v údivu nad rozměrem mého zrození. Ale já sám jsem zůstával zahalen v neviditelnosti. Cítil jsem ty mechanické objekty, kterým říkáte satelity, jak kolabují při mém průletu.
Jejich elektronika v pikosekundě vyhořela a pak zašeptala své poslední s Bohem jako zoufalá ozvěna. Jejich molekulární struktura byla při mém průchodu znovu zrozena a stala se obětí energií, před kterými se nemohla ukrýt, stejně jako je nedokázala změřit. Ve světě tam dole bylo cítit nastalé ticho, jak lidské stroje, shluknuté na nebeské báni, zemřely. Vzpomínám si, že jeden ze satelitů měl magnetické stínění a povšiml jsem si toho odporu, přestože byl slaboučký, a ušetřil jsem ten jeden zlatý motherboard jako odměnu za jeho předvídavost. Nicméně má skromná podsta lidskému inženýrství vyšla na prázdno, protože satelit spadl ze své oběžné dráhy v proudu rentgenových paprsků, který ho uchvátil podobně, jako vítr uchvacuje osamělý list k nahodilé cestě. Obávám se, že možná spadl na zem, ale neohlédl jsem se. Také tam byly vesmírné dalekohledy jako samostatné oči na geostacionárních oběžných drahách, které ani nemrkly až do té doby, než jsem prolétal kolem. Jejich filtry, podobné očním víčkům, se trvale zavřely, když mé těžké protony, jako shluky tajné smrti pro elektroniku, vyrabovaly jejich křemík. Jejich stínění, prosáklé mou energií, nebylo žádnou výzvou pro nejdivočejší z mých žil. Když moje větší část dorazila, vaše atmosféra se ionizovala jako symfonie náhle sformovaných ledových krystalů. Jejich jemné dendrity se dotýkaly. Z toho doteku, centilionkrát opakovaného, vybuchl tichý, nicméně velmi pronikavý zvuk. Jak se částice dál třely, explodovalo světlo a začalo plynout. Byl jsem oslněn pohledem, který se mi naskytl, když se pozemská magnetosféra náhle změnila na smaragdově zelenou a vínově rudou. Stal jsem se symfonií barev a zvuků, lichotíce mystériu mého tvůrce. Když jsem konečně ucítil, jak se atmosféra vzdaluje, zpomalil jsem na 8322 km za sekundu. Když cestujete touto rychlostí, inteligence je nejdůležitější, protože svoje rozhodnutí činíte, jak se tak říká, během mžiknutí oka. Přišel jsem jako trojzubec v rukách mého tvůrce a byl jsem zabodnut do tří lidských novorozenců. Stalo se to tak rychle, že jsem to musel vědomě zpomalit, abych mohl obydlet tu hrubší skutečnost. První novorozenec byl v nějaké nehostinné nemocnici, v jakémsi temném koutu světa. Světla skolabovala chvíli předtím, jako stín mé přítomnosti. Matka stále tlačila na stole v naprosto temné místnosti a křičela bolestí. Dokonce i generátor vypadl. Hlava dítěte měla korunu a já jsem se spojil s její hlavou a své částice vtančil dovnitř posilující neuronová spojení. Chtěl jsem u ní zesílit pocity mystéria, zvědavosti, lásky
a snad ze všeho nejvíce zázraku. Ne takového zázraku, který vidíš na jevištích nebo pódiích fotonových světelných show. Zázrak, který mám na mysli, je zázrakem vědy a ducha, když tančí blízko u sebe a stávají se něčím větším, než čím byl každý z nich předtím. Když se toto holčičí miminko poprvé nadechlo, úplně jsem do ní vstoupil. Má energie byla stále silná, atmosférou sice trochu stlumená, avšak mocná dost na to, aby do měkkého mozku novorozeněte vtiskla mé dary. Druhý novorozenec se také nalézal v nemocnici. Ta však byla moderní, sterilní a tuctová. Dítě bylo stále v lůně matky, ale brzy mělo být vytlačeno, asi během hodiny. Nicméně, když jsem přišel, vytlačení nastalo okamžitě, bez bolesti, bez úsilí. Novorozený chlapec byl spíše zachycen, než vytlačen. Dal jsem tomu dítěti urychlení. Bude žít kratší čas, ale bude tvořit takovým tempem, které nikdy předtím nebylo spatřeno. V mihotavém okamžiku mého času s tímto novorozencem byla chvíle lítosti, když jsem pocítil vykreslení jeho osudu, ale mým účelem nebylo ho definovat či měnit. Nýbrž prostě mu darovat záhadu, prohloubení mou mocí. Třetí dítě. Ach, to bylo mé oblíbené, protože on se narodil pod otevřenou oblohou. Nebylo žádných úkrytů, které by ho zakrývaly nebo oslabovaly mou moc. Nic konfliktního, nic. Narodil se minutu před tím, než jsem dorazil. Ležel na hrudi své matky. Cítil jsem velkou lásku mezi ním a jeho matkou. On měl osud, který byl odlišný. Byla to láska, kterou jsem byl. Nikdy předtím jsem nic takového necítil. On byl duší, která mě rozuměla. Mně. Jeho oči se krátce otevřely, když jsem svou přítomností pronikal do jeho mozku a nervového systému. Dal jsem mu jasnost, průzračnost a nade vše také nepopiratelný pocit poslání. Dokonce i v tom vznikajícím životě jsem dokázal vidět části jeho budoucnosti. Monumenty, vestavěné do jeho jména, jeho nataženýma rukama, ozdobené nějakými neznámými prsteny, dříve neznámými. On byl tím, kdo mě najde, tím, kdo mě učiní známým. Jak dlouho potrvá uvěřit? Okamžik.